I wish I'd come back under better circumstances. What are you doing back in Basswood, Sam? Věřte, nevěřte, stále máme v záloze ještě nějaké dojmy z Gamescomu, ke kterým se tak jako postupně dostáváme v rámci celé naší tady každodenní a celotýdenní práce. S Jirkou tady jsme, abychom popovídali o hře Twin Mirror. Jestli to chápu správně, ty jsi si mohl vyzkoušet přímo na Gamescomu, hrál jsi, viděl jsi a chceš tohle video celý ještě nějak jako obalit dalšíma informacemi. Rozhodně, já jsem měl možnost tou hrou strávit přibližně půl hodinky na stánku společnosti Bandai Namco, což není úplně typický vydavatel pro tyhle hry, k tomu se ještě určitě dostaneme. A jak už si naznačil, tak chci se věnovat nejen tím vlastním dojmům, ale právě protože přicházíme s nějakým zpožděním po Gamescomu s těma těma dojmama, tak jsem je doplnil o spoustu podrobností, o kterých se výváři podělili jednak v rámci prezentace tam, ale taky v nějakých následujících rozhovorech, v některých profilech a ve svých making of deníčcích, který vychází taky jako nějaká série u nich třeba na YouTube. Super, tak než se dostaneme úplně k tomu, o čem ta hra je, tak určitě musí padnout, že ta hra je od vývojářů ze studia Dontnod, což jsou Francouzi, kteří jsou poslední dobou známí zejména díky své adventurní sérii Life is Strange. Tohle s tím ale nemá žádnou spojitost, říkám to dobře. Ta spojitost by se dal nacházet jedině v tom, že i tenhle ten tým, což je odlišný tým od toho, který pracuje na Life is Strange, zmiňuje inspiraci mimo jiné sérii Life is Strange a pochopitelně podobný je teda to, že to je zase epizodická záležitost, která bude hodně postavená na volbách, dilematech, následcích a nějakých morálních dramatech a všem tom, co se točí okolo emocí a rozhodování. Ty jsi naznačil, že ten vývoj je nějakým způsobem spojený s Namco Bandai, nebo Bandai Namco, tak nás klidně do toho uveď. Jasně. Jaký tým na tom teda pracuje, pro koho tu hru dělá a tak dále? Jak jsi říkal, ta hra vzniká teda v Dontnodu, v tomhletom francouzském pařížském studiu, ale pracují na ní odlišní lidé, než kteří pracovali na původním Life is Strange nebo na tom novém Life is Strange. To je důležitý zdůraznit, že je možný o té hře říct, že ano, to je od studia, od týmu, který vyrobil Life is Strange, ale tohle je trošku jiná hra. Zajímavý je, že ačkoliv to působí jako takový nějaký vedlejší projekt nebo projekt do počtu, což je možná daný tím, že je teďka trošku ve stínu pokračování Life is Strange a samozřejmě mnoha jiných velkých her, tak na tomto titulu pracují vývojáři už od roku 2016, takže není to něco, co by vzniklo někdy třeba na začátku tohohle toho roku, jak se někomu mohlo zdát, když byla hra představená v červnu těsně před začátkem E3. Byl to jeden z těch titulů, který o sobě dal vědět vlastně bezprostředně předtím, než E3 v Los Angeles odstartovala. No a jak už jsme zmiňovali, jde teda o epizodickou záležitost, ale tentokrát jenom třídílnou. Každá epizoda má trvat přibližně 3 hodiny. Dohromady teda, jako říkají, v průměru těch 9 hodin, ale pochopitelně, jak v těchto případech bývá, oni zdůrazňují, že jde to proběhnout i rychleji, přiznávají. Z druhé strany, pokud si na tom dáš záležet, máš možnost v té hře strávit času i mnohem víc a tu dílku té hry natáhnout. No ale žánrem, ačkoliv jde teda o nějakou interaktivní adventuru nebo moderní filmovou adventuru, interaktivní film, tak to není jako, ta atmosféra není stejná jako v Life is Strange a více podobá i hrám, který oni sami zmiňují, že se sloužili jako zdroj inspirace, budeme pak vidět proč, jako je Fahrenheit nebo Heavy Rain od Davida Cage, protože to je detektivka kombinovaná s thrillerem a hodně inspirovaná žánrem film noir. Ne snad přímo tou výpravou, ale tím, jakým způsobem se ponoříme do duše hlavního hrdiny a jakým způsobem ten svět je vlastně nastavený. Chceš ještě pár slov zmínit právě k tomu Namku? Jo, to se asi sluší. Těma licencema? Máš pravdu, to se sluší, protože já jsem si tady poznamenal, že to je vlastně strašně zajímavý, že Dontnod je vlastně takový jako nevěrný studio v uvozovkách, protože zatímco svoji prvotinu Remember Me vydávali nebo nechali vydat Capcomem, jedním japonským gigantem. Life is Strange vydával už Square Enix, jiný japonský gigant, a ten vydává i to pokračování. Jasně. Vampyr ten vydával evropský Focus a teďka tady máme Twin Mirror, který vydává zase jiná velká japonská firma Bandai Namco. No a pro Bandai je to vlastně takový velký krok směrem vstříc evropským hráčům a západním hráčům, samozřejmě i těm americkým, protože vedle toho, že například na Gamescomu, ale obecně jejich line-up teďka tvoří takový ty dlouhotrvající série a hity, jako je pochopitelně Soul Calibur, Ace Combat nebo různý další bojovky inspirované třeba mangou a anime, tak oni právě zdůrazňovali na tom Gamescomu v rámci té prezentace, která předcházela tomu vlastnímu hraní, když si s náma povídali, že se chtějí mnohem víc zaměřit na evropské projekty, evropské studia, oslovovat publikum tady v Evropě a mají 3 takovýhle tituly. Mají teda samozřejmě ten Twin Mirror,
Potom je to epizodická jiná záležitost, která se jmenuje Dark Pictures Anthology, což je to od Supermassive Games, jasně, autorů Until Dawn. A pak je to 11-11 Memories Retold, o kterém jsme si ještě nepovídali, ale taky jsme si slíbili, že se k tomu nějakým sem vrátíme. Což jako naznačuje, že do budoucna to má pro ně nějaký větší potenciál tenhle trh. Oni dokonce tvrdí, že by na těch nebo ty nový značky měly pro Bandai Namco tvořit až 50% budoucích příjmů. A konkrétně co se týče Twin Mirror, tak tam doufají nejen, že se dočkají hráči dalších dílů, nebo že ta značka bude pokračovat, ale už teďka vlastně plánujou, že na základě toho by měla vzniknout filmová adaptace. Nejsnad, že by podnikli asi nějaký konkrétní kroky, ale že oni to vidí jako IP, která má velký potenciál stát se filmem. A s tím určitě souvisí i ta věc, že ta IP patří jim, nepatří Dontnodu, ale patří společnosti Bandai Namco. Teď už ale pojďme teda k té hře samotné. Ty už naznačil nějakou inspiraci strany jiných her, než je právě Life is Strange. Zmínil si Indigo Prophecy, respektive tedy Fahrenheit, zmínil si Heavy Rain. Je to teda nějaký velký, dospělej, temný příběh, který na nás bude útočit jako nepříjemnýma nějakýma pocitama? Určitě. Dostaneme se k tomu, jak vlastně vývojáři sami to popisujou, jakým způsobem oni vlastně vnímají to nastavení toho světa, ale i kdyby si o té hře nic nevěděl, ve smyslu, že by si nečet informace na oficiální stránce, nebo by se nedíval na trailery, nebo by si prostě nesledoval ty deníčka, jenom by si tu hru zahrál, tak jako jsme měli možnost jí zahrát my. A já jsem měl teda možnost vlastně vyzkoušet hned tu úvodní pasáž, rozehrát začátek té hry, jasně, tak by tě napadla tato souvislost, protože ten tvůj hlavní hrdina se vlastně probouzí v pokoji po noci, kterou si vůbec nepamatuje, neví, co se stalo, a záhy nachází v koupelně zakrvácenou košili, svoji vlastní, on sám přitom zraněný není, což je situace velice podobná právě začátku Fahrenheitu, a on se musí rozpomenout na to, co vlastně těm událostem předcházelo. No a tady přichází ke slovu vlastně ten koncept, na kterým je celá hra postavená. A ta stojí na nějakém jako dualismu, je to jednak dualita teda jako hratelnosti, kdy ty kromě toho vyšetřování v tom normálním světě a nějakých aktivit, rozhovorů, vstupuješ do místa, který samotný výváři nazývají Mind Palace, což je svět, který jde přirovnat třeba k takovým těm snovým výjevům ze Inception, z tohoto filmu Christophera Nolana, který slouží jako místo, který si sám hlavní hrdina vybudoval údajně v tom jako... Je to jeho unikátní schopnost, kterou má, kterou léta trénoval, a on je schopen přecházet mezi tím skutečným světem, tímhletím jako světem té své mysli, a v něm si na základě stop a indicí a věcí, které pozbírá v tom skutečném světě, dává ty střípky dohromady a v podstatě se snaží zrekonstruovat ty proběhlé události, přičemž když někde udělá chybu, tak tak jako, a to jsme zase ale už viděli v mnoha jiných hrách, tady chci právě naznačit, že jakkoliv originálně to zní, tak ten gameplay možná tak jako revoluční není. Jasně. Se stane takový to, jako že ty uděláš nějaký akce a on řekne, ne, takhle se to nemohlo stát. To jsme viděli, že už ve spoustě her. Tak najednou zjistí, že si třeba na nějakou věc v tom světě zapomněl. Si třeba zapomněl na to, že na zdi je nějaký flag nebo nějaká něco poškozeného, a teď najednou z komu přijdeš, aha, zjistíš tady nějaká souvislost teda s telefonem, tak co s tím telefonem udělal, hodil ho nebo ho odložil, aha, tak ho asi hodil, takže doplníš do té skládačky další prvek a pak to zase v tom novém světě si zkusíš přehrát a podíváš se, v první fázi on se vlastně snaží rekonstruovat ne celý ty události, které vedly až k tomu, že má tu zakrvácenou košili, ale jak se vrátil do hotelového pokoje, ve kterém bydlí, nebo v nějakém motelu, a co se stalo předtím, než usnul, jestli, já nevím, šel na záchod, podíval se na televizi, vzal do ruky mobil nebo nevzal, slíknul si tu košili. Myslíš si, že tenhle ten koncept jako může hráče v roce 2018 pobavit, potěšit? Protože mně přijde, že tahle ta záležitost, kdy jako ti vlastně hrdina sám říká, že je tam jedna jediná možnost, jasně, jak jako splnit to vyšetřování nebo jak ho uzavřít a přijít s nějakým závěrem, tak vlastně, že je to takový jako omezování, že možná bylo lepší, kdyby ti to nechali výváři třeba i pokazit, ale pak by to mělo nějaký následky. Pravdou je, že tady, a to si dobře jako na to upozorňuje, si vlastně vývojáři trochu protiřečí, protože oni říkají, že v té hře nejsou špatný a dobrý rozhodnutí, nebo špatný a dobrý volby, všechny jsou relevantní, jenom rozumím, ty prostě ty své volby obtiskáváš do toho hrdiny a buduješ mu nějakou ten charakter, tu jeho osobnost vlastní. Z druhé strany ale říkáš pravdu, že pokud se to v dalších hodinách nezmění, tak třeba konkrétně v téhle situaci příliš možností a příliš svobody nemáš. Až když se mi podařilo zrekonstruovat ty události, které vedly k tomu, teda že on přišel do pokoje, co se stalo, a pak usnul, a měl jsem to správně, a tady možnost žádný jako volby nebyla, to jsem prostě musel se rozpomenout přes ten Mind Palace, jak to bylo,
na základě těch indicí, které jsem pozbíral, tak pak jsem mohl třeba učinit volbu typu, že ten pokoj opustím a jestli s tebou vezmu tu zakrvácenou košili, ano nebo ne. Když si ji vzal nebo nevzal, objevil se samozřejmě symbol, tenhle ta volba bude mít nějaký následky. Proč o tom ale mluvím? Takhle, když to popisuju, tak si umím představit, že tobě i našim divákům se to může zdát jako velice schematický, jako tak, jak si to řekl, že to není něco úplně revolučního. A ačkoliv to teďka nemůžu podepřít o vlastní zážitek z té hry, tak z druhé strany jsou to jenom řeči v uvozovkách, ale způsob, kterým autoři o té hře mluví, ten mi přijde jako velice nápaditej. Mm-hmm. Úplně v té hře zatím nevidím obtisk toho, o co se snaží, ale to, co vypráví, mi naznačuje obrovský potenciál, takže já jsem v tuhle chvíli sám trochu rozervaný ve dví, tak jako hlavní hrdina, který mimochodem trpí určitýma vidinama, dalo by se říct, nebo možná schizofrenii. Jednoduše řečeno, ty i v tom skutečném světě potkáváš svého dvojníka. Ten dvojník nevypadá ale úplně jako ty, má zjevně jinou osobnost, jako takový sarkastický, jízlivý, nosí úplně jiný oblečení, lehce výstřední, nosí třeba brýle, zatímco hlavní hrdina ne. A nabízí se otázka, jako je to jeho alter ego, je to jeho vnitřní hlas, nebo dokonce je to anděl třeba, nějaký strážný, nebo je to ďábel, který se ho snaží svít z cesty. To z té ukázky nemůžu říct. A to je jeden z mnoha jako zajímavých nápadů, který naznačuje nějaký další potenciál, a těch tady mám jako teďka plný jako ten poznámkový blok, ale já ti nedokážu odpovědět a ani vám na to, jestli to jsou hezký řeči, to všechno třeba k čemu se ještě z nějaký části dostaneme, nebo povede se to, nebo prostě jsou to jenom ty řeči, a nebo jestli se to povede teda jako překovat v ten finální produkt a výsledkem bude hit, protože pro mě je to teďka ta rozpolcenost podobně jako u toho hrdiny v tom, že si dokážu představit, že to bude trhák, že ty Wind Mirror prostě podobně jako Life is Strange, ačkoliv je teďka pod radarem spousty lidí, tak pak všichni budou nadšený. A z druhé strany všichni můžou být strašně zklamaný, protože to bude opravdu jenom jako relativně generická hra, kterou jsme tady xkrát měli, a nic z těch hezkých myšlenek se potom v tom neobjeví. Hmm. Když bychom měli dál jako pátrat po té kvalitě té hry, z toho, co ty říkáš, tak chápu, že asi k žádným dialogům nedošlo. Přesto projevil se ten hrdina nějakým dubbingem, můžeš hodnotit i tuhle tu stránku? On si povídal s tím svým alter egem. Rozumím. Přičemž já jsem měl teda tu jako vlastně nezapříčit, nebo jako možnost si to zahrát víckrát, ale ne, že bych o to usiloval, ale protože to souvisí s technickým zpracováním, ta hra mi dvakrát dokonce spadla, až na potřetí se mi podařilo dohrát, díky čemu jsem si měl možnost všimnout i toho, že když mluvím s tím svým alter egem na začátku, a to můžu prozradit, konec konců je to vidět i ve videu, který můžou teďka diváci sledovat. Já se probudím, chci vstoupit do koupelny a v tu chvíli se tam to alter ego objeví, ten můj dvojník, a odrazuje mě od toho, abych to neudělal, a říká mi, hele, ty se seber, prostě hned se oblíkni, nastup do auta, jeď, prostě odskoč si někde na benzínce a už se sem nikdy nevracej. A ty ho máš možnost jenom odmítnout, pochopitelně, nemáš ani možnost to udělat, nebo pochopitelně tím narážím na to, že to ta svoboda je jako omezená. A ať ho odmítneš jakýmikoliv vlastně slovy, jak jsem měl možnost posléze si vyzkoušet, tak to vůbec neovlivní to, co ti třeba ta postava řekne. Což tak nemusí být po celou hru, nebo předpokládám, že nebude, ale už to mě trošku rozhodilo. Ale z druhé strany nevšim bych si toho třeba, kdyby právě díky té technické stránce jsem tu hru neopakoval kvůli tomu pádu. No a když mluvím o technické stránce, tak bych měl určitě zmínit i to, že ta hra nevypadá moc dobře. A to jako ty víš, že prostě já jako nejsem nějak jako super náročnej na grafické zpracování, zvlášť u takovýchhle her, jasně. Ale je, jsem myslím, nad slunce jasný, že Life is Strange je ta poloha, která Dontnodu obecně, tomuhle studiu nejvíc vyhovuje, nějaký prostě silně stylizovaný svět. U Vampyra to bylo už takový na hraně, protože tam pořád ta stylizace je jako výrazná, ale už se pokoušeli o nějaký realističtější prostředí, a tohle má být jako realistická hra, která právě tvoří nějaký protipol k hrám jako Heavy Rain, Beyond, a to jako samozřejmě nechci zmiňovat Detroit, protože tomu se po technické stránce nemůže vůbec měřit, a nejde o to, jako že by to nebylo bůhví jak nádherný, ale že to jako doskakují tam hodně textury, že prostě hrdina vezme do ruky telefon a ten je úplně rozmazaný a až chvíli, co si ho prohlíží, tak se jako vlastně je k přečtení zpráva nebo menu, který on si prohlíží, a takže to už je takový rušivý. No a to je zajímavý, protože technologie není nikde zmíněna. Aha.
Je možný, že to je Unreal Engine. Možná se teďka jakoby odkopu ve vašich očích, ale já jsem to fakt jako hledal. Jasně. A nikde jsem tu informaci o tom engineu teďka se mi nepodařilo najít. Ale jestli je to Unreal Engine, tak podle mě by to nemohla být 4, nebo by to byla pro 4 strašně špatná vizitka, protože to právě trpí těma věcma, kterýma trpěla hodně ta trojka, jak si vzpomínáš. Asi se teďka ty, možná jakoby i diváci, divíte, proč tedy jako se vlastně o té hře bavíme, proč jí věnujeme tolik času, kde je teda ten potenciál. A ten je v těch věcech, které teda nám vývojáři prozradili před tou samotnou hratelnou ukázkou. Jak už jsme říkali, tak hlavní hrdina, a my jsme o té hře už vyprávili na E3 v takovém tom speciálním videu, se vlastně vrací do svého rodiště, do městečka Basswood v západní Virginii a tam ho přiláká nebo přivede smrt jeho nejlepšího přítele. On mu víceméně jede na pohřeb, ale to město už není jeho domovem, respektive tak trochu je domovem, k tomu se ještě dostaneme. Mluvil jsem o těch událostech, které nevím, jak jsou zasazený do kontextu, protože ta hra nezačínala intrem, ale začínala skutečně tím, že se probudím v tom pokoji, takže já nevím, jestli je před pohřbem nebo po pohřbu, ale už se probudí v tom městečko. To město samo o sobě má být jako zajímavý. Výváři mluví o tom, že je to přesně takový jako další postava toho světa, protože je to jedno z takových těch měst, který poznamenal, nebo městeček, který poznamenal odliv průmyslu na východním pobřeží Spojených států, takže teď je tam velká nezaměstnanost a je to opravdu tvrdý místo k životu a oni říkají, že to je pro ně ideální prostor, ideální jako kulisa pro takovejhle napínavý trailer. Zmiňoval jsem to, že teda se snaží přiblížit té atmosféře film noir a to oni vidí v tom, že je to vlastně ten hlavní hrdina, že to je postava protagonista, který je zmítaný, bezbraný, vydaný prostě na pospas té celé situaci a že to drama, který tam probíhá, je hodně osobní, intimní a emocionálně je hodně založený prostě na těch prožitcích té samotné postavy. Ty to bereš... Já ti nevím, člověče, mně tohleto vlastně přijde jako takový to, co se točí kolem všech podobných adventur, ale nemůžu soudit. Já na místě nebyl, jak říkám, já teď jsem jenom vlastně posluchač a nezaujatý pozorovatel. Já jako rozumím tomu, proč si to myslíš, vlastně nechci jenom vypadat, že jsem jako zpracovaný těma vývojářema a to ale... Myslím, ale... V celku ty věci pak, jak říkají, mi podle mě dávají jako větší smysl. Samozřejmě v té hře jde vysledovat i stopy Twin Peaks, konec konců už ten název k tomu trošku odkazuje. Jasně. A hry jako je Ellen Way, která se samozřejmě Twin Peaks inspirovala. Ale oni říkají prostě, že pro tu hru, ačkoliv to teďka nemají jak dokázat a já to nemůžu potvrdit, je důležitý to, že ty se vrátíš do života lidem, který si v tom městečku zanechal a teď jako řešíš vlastně to, jestli si to městečko skutečně opustil, nebo jestli vlastně to svý rodiště nikdy nejde úplně opustit, víš, jako takový ten příběh toho, že to místo, který si opustil, tam už se nejde vrátit a z druhé strany, že nejde jako udělat ten krok zpátky, že to rodiště za sebou jako nikdy jako nenecháš. Mám stejný s Hradcem Králové. No, že vlastně. Já jsem si na to hned vzpomněl. Hrdina, ten je třicátník, mu myslím přesně třeba 30 let a i to má být důležitý, že se ocitne na nějakým jako životním rozcestí, je to ten investigativní reportér, myslím, že jsi to zmiňoval na začátku, což právě mu dá dávat předpoklad k nějakému tomu, že jako může vyšetřovat ty věci. No a on sám tedy, jak jsem říkal, co se týče toho Mind Palace, tak je vlastně obdařený těma speciálníma schopnostmi, že tedy jako vidí všechno údajně v tom prostředí, každý detail, kombinaci, výsledek, vlastně jsem měl zdůraznit, že i jméno toho hrdiny, že se teda jmenuje Samuel Hicks a že teda tyhle ty věci ohledně té mysli se mají samozřejmě obtisknout té hratelnosti v tom Mind Palace. No a jak už jsme právě taky se bavili o tom, myslím, s Honzou na E3, tak jedno z poselství té hry má být o tom, že lidi nejsou často ochotní akceptovat svoji vlastní minulost a přijmout tu minulost a přijmout nějaký následky. No... Já cítím, že z tebe určitou takovou jako skepsi, protože to a asi jo, považuješ protože... spíš víc než já za takový jako omáčku možná, kterou používají ty výváři, nebo berličku často. Já jsem schopný akceptovat to, že ten úvod, jak jsi ho popisoval, jasně, a jak jsme se tady shodli, že vypadá nebo zní schematicky, že je to jenom třeba nějaký tutoriál, nebo něco, aby ti předvedli ty herní mechaniky a pak tě pustí do otevřenějšího světa s víc možnostma, volbama a tak dále. Asi jsem jako ochotný to akceptovat, a na druhou stranu pořád tam vidím jako ty věci.
Hrdina se probudí, nic se nepamatuje a tím začíná hra. To je samozřejmě klišé velký. To je jako klišé. Jo, tady to téma, takový to vracení se domů a tak dále, tím je protkaný, já nevím, King, jo, neustále, že ty témata taky nejsou úplně. To máš úplně pravdu. Tak samozřejmě i v tom Life is Strange se ta hrdinka vrací domů. Přesně, přesně. Takže jako asi to bude zajímavý, asi to bude pěkný, může to být hit klidně, pokud tam bude opravdu dobře vypointovaný takový to různý potkávání s tím alter egem, nebo třeba já nevím, jo, umím si představit, že pokud je to o tom návratu domů, takže třeba na konci to může být takový mindfuck, že vlastně ty zjistíš, že jsi nikdy odtamtud neodjel a že to celý je v tvý hlavě. Jasně. Jo, umím si představit různý zápletky, které by z toho udělali zajímavou hru, ale z tohohle jako vágního popisu těch věcí, které tam můžeš a nemůžeš dělat, které tam jsou a jak to popisují ty vývojáři, tak mi to vlastně zní strašně standardně. Já to chápu, no. A spíš jako jim za sebe dávám nějaký prostor, ať jako teda ukážou pak s tou plnou verzí nebo s nějakou další ukázkou. Tak já zkusím na samý závěr ještě tebe a diváky přesvědčit takovým jako stručnějším bodovým výčtem, dobře, který nebudeme jakoby příliš zdlouhavě nebo důkladně komentovat. Vezmu si k tomu na pomoc nějaký poznámky, ze kterých budu vycházet. Ten nápad existoval několik let. Dontnod říká, že je to temnější příběh a dospělejší svět než v jakýmkoliv jiným jejich titulu a myslí tím samozřejmě i Vampyra. Říkají, že je to velká emocionální cesta, která je postavená čistě na volbách, interakci s prostředím, těma lidma, který tam potkáváš a těch dialozích. OK. Ale oni říkají, že na rozdíl od Life is Strange si máme tenhle příběh představit jako nějakou knihu, ve které ty seš hlavním hrdinou a sám si vlastně stavíš průběh toho příběhu nebo celého toho scénáře, přičemž pochopitelně v závěru můžeš narazit na různý konce, různý vyústění, to jako je už asi u tohohle typu her nějakou samozřejmostí. Jak už jsem zdůrazňoval, nemají tady být žádný dobrý a špatný rozhodnutí, skutečně bychom neměli mít pocit, že to, co děláme, že to ta volba se nabízí a tato, že povede někam do pekla, ale připomínám na začátku možnost sebrat nebo nesebrat zakrvácenou košili při odchodu z motelu nebo hotelu. Mně se to třeba zdálo jako dost jasný, ale možná je v tom něco víc, že v druhém plánu se ukáže, že to, že si to vezmeš, takže tě hned venku jako zkontroluje policajt a zjistí, že máš u sebe nějaký zakrvácený věci. Oni říkají, že i ten název v tom titulu Twin Mirror odkazuje právě k tomu, že hra má mnohem víc než jiný epizodický a interaktivní filmy, tyhle ty adventury moderní, odrazit tu tvoji osobnost. Ne osobnost postavy, ale tu tvoji vlastní osobnost. A sami teda přiznávají, že uvnitř sice tvrdí, že je nějaká inovativní hratelnost, ale říkají mi, víme, že vám nemůžeme jako moc v tuhle chvíli prozradit, nebo že vám moc neříkáme, že se musíme se prostě nechat překvapit. Srdcem té hratelnosti je teda vyšetřování, to snad jako vyplynulo z toho, co jsem říkal, že mnohem víc je to detektivka, což i Don říká, že je něco úplně novýho pro ně a že takhle to dřív nedělali. A pochopitelně, kromě těch zásadních voleb, tam budou i sekundární, takže zase něco, co známe z Life is Strange a některé ty volby se projeví okamžitě, zatímco budou mít jiný, třeba nějaký dlouhodobější dopad, nebo až, já nevím, v další epizodě se můžou projevit. Na samý závěr vlastně bychom teda měl dodat, že údajně teda hlavním tématem hry je nějaký vykoupení a sebepřijetí, ke kterému má dojít, jako co se týče té hlavní postavy. No a že tato hra míří na PlayStation 4, Xbox One a PCčko, přičemž na Gamescomu se, myslím, DualShockers ptali vývojářů, jestli by nechtěli hru uvíct taky na Switch a oni říkali, že by rádi, ale že si nejsou jistý a že o tom rozhodnou až další měsíce, že se uvidí. A jak už jsme říkali na začátku, tak ta první epizoda z těch tří vyjde příštím roce, někdy v úvodu, nemá to ani měsíc nebo nějaký přesnější datum známý. Tak to byly odpovědi na všechny moje nevyřešené otázky. Tady jak závěr. To určitě nějaký musíš mít, zeptej se ještě na něco. No. Třeba se mě můžeš zeptat, jestli to nepůsobí. Trochu jako levnější bokovka? Zdeňku, je to zajímavý, že to říkáš, ale podle mě ta hra chvíle má působit trochu jako levnější bokovka. Ano. To je daný jako opravdu tím technickým zpracováním, jasný. Nebo že mám trochu pochyby, jestli ten tým, který na tom pracuje, je ten jako tříáčkovej. No. To se všechno ukáže na začátku příštího roku. My vám moc děkujeme za pozornost, tedy my, no. Jirka vám určitě děkuje za pozornost, já tady němý přísedící vám taky děkuji za pozornost. Uvidíme se zase u nějakého dalšího videa, u nějakých dalších dojmů, ještě nějaký máme. Některý mám i já, takže třeba bude kratší, možná, ne? To záleží na tobě. Záleží na mě. A určitě dál sledujte náš kanál. Pište komentáře, to je fakt to nejlepší. To mě baví zdaleka nejvíc. Komentáře jsou nejlepší. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.